Co ty děláš, prosím tě, ty princezno? Co ty děláš, Maruško? Ježíš, opička, opička. No vy jste holčičky. No vy jste krásný opičky. Co se takhle tlapkáte? Vy plavete vzduchem, jo. Vy jste velký plavci. Vy jste plaváčci. No. Momíšku. Co ty se tady tak... No. Ježíš, to je Havaj. No holčičky, tak vy jste se nabumbali, dostali jste dudlíček a teďka tohle, jo. Teďka máte takovou siestičku. No jo.